chtít jako samozřejmě pracovat na tom, abychom byli mnohem lepší v defenzivě a úspěšnější, ale samozřejmě to neznamená, že budeme jenom bránit. Určitě pro nás je důležité to, abychom získali body na záchranu, a to si myslím, že momentálně je cílem, aby to bylo co nejrychlejší. Tak, neříkám, že jsem viděl všechny zápasy, ale viděl jsem takový ty zápasy s těma těžšíma soupeřům, a samozřejmě, když hrajete proti těm těžším soupeřům, tak se ty chyby objevují, protože prostě ta kvalita třeba je u těch soupeřů výrazně lepší. Na druhou stranu si myslím, že v té organizaci, nebo to, my se budeme hodně věnovat organizaci, co se týká těch defenzivních věcí, defenzivních prostorů, ale jak už jsem řekl, nebude to jenom o defenzivě, protože bychom se zaměřili jenom na defenzivu. Tak by nám to asi nestačilo, určitě budeme chtět doma být úspěšní, doma určitě budeme chtět získávat body a vrátit se tomu, co tady bylo za Boba Páníka a za Vlasty Marečka, kdy prostě Zlín v těch domácích zápasech byl velice úspěšný a hrál úplně v pohodě v horních patrech tabulky. Na začátku připravit. Tak teď si myslím, že asi největší zatím problém je Adam Loužek, který má zdravotní problémy, ale zbytek hráčů by se měl vlastně už do Malty zapojit pomalu a věřím, že odjedeme všichni i s Adamem na soustředění, takže je to všechno samozřejmě ještě takový čerstvý, ale budeme dělat všechno pro to, aby ti hráči byli co nejdříve k dispozici, aby samozřejmě mohli být k dispozici do těch prvních zápasů, co se jsou soutěžní utkání, které nás čekají. A já věřím, že ano, máme rozjednaný, nebo máme nějaké řešení, které chceme udělat. Samozřejmě všichni víme, kde Zlín nejvíc tlačí bota. Určitě věřím, že než poletíme na Maltu, tak Nováková se nějaká objeví a pak na Maltě už budeme chytřejší, s jakým kádrem vlastně budeme hrát jarní část soutěže. Devítka by byla dobrá. Tak on měl školu Horváta, tak jako to nelze zapomenout, takže si myslím, že Jiras to zvládne. Taky jsem byl jako když jsem to tak trošku začal tak trošku sledovat, tak jsem byl až překvapený, kolik hráčů se tady vlastně pohybuje, s kterým už jsem vlastně něco měl společného. Takže toto možná bude jednodušší a nebudu si možná plíst jména hned na začátku, možná některý jména i trefím. Takže z toho pohledu tam pro mě bude jednodušší, ale samozřejmě tady spousta hráčů, který neznám, nebo který budu poznávat, nebo který jsem viděl zatím jenom na nějakých sestřizích. Takže sám jsem zvědavý, jak to všechno zvládne. Tuším s Baníkem. S Baníkem, no, tak to je asi docela pikantní zápas pro vás, ne? Tak určitě pikantní a ještě jednou, já jsem neměl vůbec žádný problém s majitelem klubu, pan Vrbec určitě majitel, který byl spolech, ale samozřejmě pro mě to bude pikantní utkání, protože prostě to bez Baníka. Mě to právě připadlo, že jsem odpočíval velice krátkou dobu, odpočíval jsem i další dobu, takže z toho pohledu Ta dovolená nebyla zas tak dlouhá, jak možná bych ji mohl mít, ale prostě tím, že to za prvé mám blízko z Přerova, za druhé si myslím, že asi spousta z vás spíš jste psali, jaký mám problémy s těma to mužstvama se dostat někam, tak doufám, že s těma slabšíma mužstvama se dostanu tam, kde to bude úspěšný, takže věřím tomu, že Zlín má kádr a má vedení takový, že se zachráním, a to je vlastně ten krok, který je teďka důležitý, a doufám, nebo já tomu věřím, a proto jsem se rozhodl do Zlína jít, že se nám to podaří. Já si ani nemyslím, že to je jiná práce, jestliže hrajete o titul nebo hrajete o pohárový příčky, tak je to stejné, jako když hrajete o záchranu, protože prostě ty tlaky samozřejmě jsou stejné, možná když hrajete o titul, tak jsou možná, jsou asi stejné, protože samozřejmě zase hrát o záchranu je možná trošku něco jiného, ale prostě to tak je a myslím si, že se Zlínu by spíš slušelo to, co tady bylo před 5-6 rokama, kdy hrál klidný střed tabulky a kdy dokonce hráli evropské poháry, což si myslím, že možná je výsledek, který ještě ani nebyl pořádně doceněn.